sluchátka, můžete klidně zavřít oči, můžete během tady tohoto videa usnout, jestli se vám to podaří, tak to vůbec nevadí. Oni ty informace, které se k vám budou mít dostat, ty, které si tu budeme teď říkat, se k vám nějak dostanou do toho vašeho podvědomí, i když třeba budete spát, anebo i když nebudete úplně vnímat to všechno, co budu povídat. Já tu mám pár poznámek, tak bodově jsem si napsala, co bych chtěla probírat, a první z toho poznámku a rovnou už se vrhneme na ty praktické rady. První z těch poznámek jsou kameny. Můžeme si pomoct posílit hojnost prostřednictvím kamínku. A první, který bych chtěla zmínit, je tygří oko. To je kámen slunce a kámen země, který přináší prosperitu a hojnost. Dokáže přinést bohatství, přilákat bohatství, dobít naší energii a pomáhá nám při rozhodování. Tak to je tygří oko. Je to kámen slunce a země. To jsem asi zapomněla říct. Další, který tu mám, vezmu si rovnou dva. To je avanturín. Takovýhle zelený kamínek. To je kámen nebes. A tenhle kamínek dokáže přinést štěstí, bohatství, prosperitu, uklidňuje nás, zbavuje nás úzkosti a dává nám víru v sebe sama. Tak to už jsou teda dva, které máme. Já si je tak nechám v ruce. A další, na který bychom se mohli zaměřit, je citrín. Žlutý kamínek, který je vítaným pomocníkem, když si chceme přinést to, že ho trošku více optimismu. A je to kámen všech obchodníků a pomáhá při uzavírání dobrých obchodů, dobrých smluv. A zase je to kámen, který přináší prosperitu. A také nám do života vábí pozitivní události, nejenom pozitivní náladu, ale pozitivní události a zlepšuje náš tah na branku. Takže to byl citrín. A teď tu máme ještě tenhle. Takovýhle sklý kamínek. To je pyrit. Pyrit, kterému se taky někdy říká kámen peněz. Ten je schopný přitáhnout do našeho života hojnost a právě ty peníze. A posiluje zase pozitivní energii. A posiluje právě ten tok, zlepšuje ten tok hojnosti naší peněženky a na náš bankovní účet. Ještě to mám další dva v těch poznámkách.
mince štěstí. Doporučuji se tady tyhle mince mít v tom druhu bohatství, druhu hojnosti. Další symbol, který byste tam mohli dát do tady tohle rohu nebo kamkoliv, jak to intuitivně ucítíte, tak to je Buda. Když se na něj podíváte, tak už jenom ta jeho postava vzbuzuje pocity bohatství a hojnosti, pocity dostatku. Takže Buda, já ho mám avanturinového. A další věc, kterou tam mám, v tom rohu bohatství, tak to je tady tahle želvička. Želva, to je symbol trvalosti. Symbol toho, že když k vám ty peníze přijdou, tak se u vás udrží. Možná se k vám dostanou trošičku pomaleji, ale zase to bude trvalé. Tak, to byly ty symboly. Doufám, že jsem na nic nezapomněla. A potom další věc, o které bych chtěla mluvit, je voda. Voda je hodně spojována právě s hojností a s tím tokem těch peněz na ten náš účet a do té naší peněženky. A doporučuje se mít ve svém příběhu v obýváku v nějaké místnosti, kde se zdržujete často, a tekoucí vodu, ale a takovou, která cirkuluje, třeba fontánku, kdy ta voda pořád cirkuluje a nestrácí se. A nebo třeba akvárium. A právě třeba v tom rohu, toho bohatství, v rohu hojnosti. A není vhodné mít v bytě takové věci, které kapou, jak kapající kohoutky, protékající záchod, kde ta voda vytéká pryč. Protože to symbolizuje ten odtok těch peněz od nás. Potom, a co je taky vhodné, obklopit se rostlinami. Takovými rostlinami, které třeba připomínají strom, strom hojnosti. A taky třeba tenhle se dívám, že potřebuje zalít. Rostliny, které připomínají stromy, můžete si je nějak roztopit, třeba červenou nebo zlatou stužkou nebo bílou stužkou. To může přilákat ten tok hojnosti do vaší peněženky a rozproudit ji. Rozproudit to bohatství směrem k vám. Neměli bychom si nechávat v bytě suché rostliny, uschlé rostliny, takové, které mají už ta nejlepší léta za sebou. A co se taky nedoporučuje, je mít v bytě kaktusy. Něco, co má trny, všechny rostliny, které mají trny. Naopak třeba juka, dracena, všechny rostliny, všechny květiny, které vypadají tak trošku jako stromy, tak ty jsou velmi vhodné. Tak. A potom bychom taky měli věnovat pozornost předsíni. Předsíň, to je ta místnost, kterou k nám hojnost přistupuje do našeho bytu. A ta předsíň by měla být pokud možno sluná a neměla by být přeplněná, neměla by být plná nepořádku, rozkopaných vod, všude možně bez ladu a skladu. A nebo kabátu, které ani nenosíme a jenom tam zabírají místo. Měla by být co nejprostornější ta předsíň, abyste se tam cítili.
můžete. Ty dveře by měly lákat dovnitř člověk, který jimi vchází, anebo energie, která jimi vchází, by se měla cítit vítaná a měla by se cítit dobře. A já taky používám další věc, a to je věneček. Čistá. Měli bychom se vždycky postarat o to, aby naše peněženka nebyla roztrhaná, aby nebyla obnožená, aby nepůsobila ožuntěle, protože to zase vyvolává pocity nedostatku. Já se dívám, že už bych si zasloužila novou. Jak se tak na ní dívám a zaměřuju, tak by to chtělo novou peněženku. V každém případě by měla být peněženka uklizená. Všechny věci své
od nás odešli. A tady tuhle energii si v peněžence Sami.
talisman slouží jenom jedné osobě. Tak. A tady je ještě způsob na to cílené programování. A tím už vás nebudu zatěžovat. Takže to byla ta zlatá karta. Další můj talisman z peněženky. Dobře. Placení. Málem by na to zapomněla. Když už jsme tady měli vytáhlé ty peníze, tak jsem vám chtěla ukázat, jak bychom měli platit na každé bankovce. Je z jedné strany vždycky portrét nějaké známé osobnosti. A my, když platíme, bychom tu bankovku měli dávat takto. Ne hlavu té známé osobnosti nahoru, tedy se dobře cítila, aby správně lákala tu hojnost, přitahovala tu hojnost do našeho života. Dámy patří do uklizené kabelky. Kabelku bychom měli pravidelně uklízet, vyhazovat z ní všechno nepotřebné, všechny papírky a tak dále, co tam máme, aby se tam ta peněženka cítila dobře. Tak můžeme se podívat na další oddíl. Peněženku odložíme. Další věc, kterou bych tady chtěla zmínit, je vizualizace. Když se chceme zapracovat na hojnosti nebo na čemkoliv jiném, vizualizace dokáže být vámi nápomocným pomocníkem. Představovat si to, co si přejeme. A v případě té hojnosti, anebo peněz, nebo bohatství, chcete-li, je úplně nejlepší nepředstavovat si ty peníze jako takové, ale spíš si vizualizovat, představovat si věci, které bychom si chtěli za ně koupit. A naplno si prožít ten pocit štěstí a radosti, když si takovou věc koupíme. Pojďme si společně udělat takové malé cvičení. Pokusíme se o takovou malou společnou vizualizaci. Usadíte, zavřete si oči a představte si cokoliv, po čem toužíte, cokoliv.
fyzické realitě. Cítím, jak mi začínáš přicházet do života. Cítím vděčnost za to, že se mi tento sen může splnit. Tak to byla vizualizace. Já to vás nechám ještě chvíli dosnít. A nebyla bych to já, kdybychom si v mém videu na kanálu Kestrel Tarot nevytáhli taky karty. Vytáhneme si kartu na tohle téma. Tady Tarot Mucha v ruce. Tak si zkusíme vytáhnout nějakou kartu, která nám pomůže odpovědět na naše otázky. Dneska se nebudeme dívat do téhle doprovodné knížky. Podíváme se rovnou do karet. Tak, poprosíš o nějaké nasměrování, o odpověď na otázku, jak přitáhnout hojnost do svého života, jak si ho zhmotnit třeba to přání, jsme si před chvíličkou vizualizovali. Co bychom měli dělat na cestě k hojnosti? Dál. Počkat. Chvíličku se na to počkat. Ono se tam něco skládá na pozadí. Něco se tam už pro nás chystá. Ale možná ještě nenastal ten pravý čas k tomu, aby se to zmotnilo v té fyzické realitě. Možná je čas na to vlastně si to všechno uspořádat v té hlavě, poskládat si to v té hlavě. Co si vlastně přeju? Co by mi udělalo radost? Co by mě naplnilo tím pocitem uspokojení a štěstí? Něco se tam děje, ačkoliv se nám to nezdá. Něco se děje na pozadí. Něco by se mělo ještě přeskládat, tam někde na pozadí poskládat.
ještě, a to už bude úplně poslední věc, to budou afirmace. Já si zase vezmu ten koší, tu koší z Vongoru, a pokusíme se společně afirmovat. Afirmace, to je takový celkem mocný nástroj k tomu přitáhnout si do života a něco pozitivního. Vždycky bychom měli ty afirmace říkat v přítomném čase. Neříkat to tak, jako přál bych si, aby... Ne. Říkat to tak, jako by to už teď v přítomnosti existovalo, jako už by to teď bylo. Přijímám hojnost do svého života. Opakujte to po mně. Jsem v souladu s energií hojnosti a bohatství. Se přicházejí do mého života a všeho mám dostatek. Peníze ke mně přichází snadno a bez námahy. Všechny peníze, které vydám, se ke mně vracejí dvojnásobně. Na světě je dostatek hojnosti, a to i pro mě. Peníze přijímám s láskou a pokorou a stejně tak je i vydávám. Proto se ke mně neustále vracejí. Zasloužím si hojnost a prosperitu. Vše, co dělám, mi přináší spokojenost a růst. Peníze mi přinášejí svobodu. Přijímám finanční svobodu s otevřeným srdcem. Jsem otevřená přijímat všechny formy hojnosti. Jsem magnet na hojnost. Mám dostatek peněz na splnění všech svých potřeb a snů. Jsem finančně stabilní a v bezpečí. Mám dostatek peněz na splnění všech svých snů. Život je v rovnováze a harmonii. Moje příjmy jsou stabilní a neustále rostou. Jsem klidná a jistá ohledně své finanční budoucnosti. Věřím v sebe a své schopnosti. Jsem vděčná za vše, čeho jsem už v životě dosáhla. Jsem pánem svého blahobytu. Vidím hojnost všude, kam se podívám. Mé
nashledanou u nějakého dalšího videa. Ať už to bude zase ASMR, anebo třeba výklad karet. A budu moc ráda, když mi napíšete, jak se vám tady tenhle druh videa líbil. Ahoj. Thank you.